Herec Štěpán Kozub. Co mi ve vašem soukromí? Jsem byl s mou dcerou u doktora, vylezla sestřička a udělala na mě, no co je, tak herec, tak asi se všichni zblázníme, ne? Půjdete do řady, tam nikdo nebyl. Zpěvačka Anna K. Máš nějakého velkého psa? Já jsem měla psa Houbu, kdysi dávno, a vždycky jsme na něj koukali a říkala jsem si, ten vypadá buď jak Hrušínský, nebo jako Hanza Král. A fyzioterapeutka Zuzana Čejková. Jsem od červe. Z čeho to je? No z toho vašeho posl***ního koště. Ale pozor, vnitřní dítě jásá. Premiérová show Jana Krause. Dnes večer na Primě.